Umím prase zepředu, nic jiného nesvedu, moje ruka nic jiného nenakreslí. Zkoušel jsem i kobylu, ale došlo k omylu, vyšla z toho žirafa a tak jsem skleslý. Než umí ještěrku, jak se hřeje na štěrku, jinak je též beznadějně nenadáný. Vaněk umí parohy, jenom podle předlohy, Kovandová pořád kreslí kočkodány. Co se týče talentu, dám na žáka Valentu, který tvrdí, že se z toho nezblázníme. Který tvrdí, že se z toho nezblázníme. Valenta je z Jinonic a neumí vůbec nic, propiskou si dělá pouze čáry přímé. Propiskou si dělá pouze čáry přímé. Když se ale spojíme, my co málo umíme, nakreslíme stádo zvěře velmi hravě. Tygry, koně, různý skot, Valenta nám dodá plot, můžeme s tím vyniknout i na výstavě. Můžeme s tím vyniknout i na výstavě. Koukejte, vycouvat, já před váma tu dávno byl, nechtějte, abych se na vás rozlobil. Čekal jsem, až ten pán místo pro mě vytvoří, chtěl jsem tam zacouvat, vše pro mě hovoří. Tváříte se, že mě neslyšíte? Dobrá, zkuste tedy odejít. Vaše auto, až se navrátíte. Od desetníku rýhu bude mít. Když ten chlap odešel, od platy čas nadešel, já jemu s korunou auto obešel. Číhal však za rohem, čekal, jak se zachovám, přešel mi po střeše, z auta ruinu mám. Náladu jsem přestal mít na fóry, před očima se mi zatmělo, vykop jsem mu oba reflektory, pak už bylo tělo na tělo. A tak primář kliniky s profesorem matiky váleli se po zemi žádné caviky. Oba starší pánové poté, když je zabásli, po právu si přibližně stejně vyvásli.